Za dávných časů, kdy po lese létaly divé a kruté větrnice, bydlel na hradě hluboko v lesích obávaný loupežník Matys. Povězte na hradby lucerny, ať vlci domů trefí, ať přinesou čvány a piva, ať proud naše oči zlatem neoslepí. Je to ďáblův směr, je to vlčí hněv, je to kamenná palice hříchů, je to směr a cíl, aby pochopil naši svobodu, hrdost a pýchu. Narodilo se mi dítě, podívejte. A co pak to je? Dcera, loupežnice. Ten, kdo se v bouři narodí, tak ten v životě pochodí a vůbec málo marodí. Na to vezmi jet. Celý život má úlevy, jde z oslavy do oslavy a nikde žádné prodlevy. Na to vezmi jet, na to vezmi jet, než bys náhle zbled, radši napij se kamaráde zhluboka. Někdo přijít, někdo odejít, čas se nedá nijak zastavit, řeka života je, jak se patří, široká.